Tak a holky z Košťálova na startovní čáře, pojďme se společně podívat na jejich požární útok. Modrobílé drezy na základně, úplně super. Voda v mašině, Broudařka to tam dává nahned. Holky si trochu vepředu počkali na tu vodu, takže výsledný nalevo 17.04, ale napravo 16.20. Takže jsme určitě viděli pěkný požární útok podání děvčat z Košťálova. A výsledný čas měli 17.04, lepší terč napravo 16.20.